Hrajem, pojď. Jste spolu. Boju, Natálko. Toho. No hraj! A tako, snaž se, pojď! A nebouchej do toho jenom, nahrávej spíš. No, Kubo, ukaž se. Pojď, Emi, pojď a bojuj. Pojď. Gol. Hraj. Až se budou všichni napít, jak se budeš taky napít. Pojď hraj. Pojď hraj. Ty si vůbec nesnažíš, Natálko, dneska.